Další velmi obsáhlou reportáž z Prahy nám poslal váš velice oblíbený miláček publika. Vtipy sršící, když trochu obtlouslý baron zábavy a vtipných souvětí Bořek Šípek. Takže Božku, rozjeď tu tvoji show, na kterou všichni opravdu, ale opravdu netrpělivě čekáme. Na kterou všichni čekáme. No ne, já tě neslyším vůbec. Okay. Jo, už tě slyším. Ahoj Milane, tak. Přepoj mě tam prosím tě. No kam, ne, máme přepojovací signál. Jo. Už, dobrý. Ahoj, zdravíme Británii, zdravíme všechny Čechy, Moraváky a Západočechy, kteří v Británii jsou. A hlavně se musím taky představit, vy mě určitě neznáte. Já jsem Bořek Šípek. Ten aplaus není nutný. Ale když tak pokračujte. Tak ten černý vzadu, proč netleská? To je stín, já se omlouvám. Takže dobrý. Takže ještě jednou Bořek Šípek se hlásí z Prahy. Janíku, je to vlastně tak trošku pro tebe. Takže, jelikož já vím, Milane, že nemáme čas, to vím, to je po každý tohleto s tebou, fakt. Jelikož nemáme čas, tak jsme to všechno přetočili, jo, navštívil jsem firmu, kde tě chtěli, nebo kde tě znali, zatím ještě si tě pamatuju, tak ti něco popřáli, takže se na to podíváme, ale já pro tebe mezi tím mám taky překvápko, já ti jako dárek složím Rubikovu kostku, jo, takže teďka se na to podívejte. A střihem jsme se dostali až sem, k ústavu, který Janina navštěvovala několik let. Vidíte samá auta a samý plechový budovy. Sem do téhletý budovy chodila Janina na oběd a zase zpátky v této budově je několik lidí, kteří budou chtít popřát k narozeninám a já se za nimi rovnou vypravím. Tak má co? Popřeji Janině, má 30, tak co jí popřeješ? Nic. Tak neblbně, už všichni přáli, tak... Co, jako mu nemusím, že jo? Ale popřej. Tak ne, co? nebudu. Na co? Ne, tě nebudu nikomu přát. Ještě na kameru. No. Janičko, všechno nejlepší. Hodně zdraví, štěstí, dej to do... Všechno nejlepší prostě. Stačí to? No, vidíš, že to šlo. Takže do toho jako popřát. Něco popřej. Janíně. No, jenom já si ti takhle musím... Jo, ahoj Janíku. Jestli se tam... No. Takhle dělá. Do kamery mává, ještě jsem to nikdy nedělala. No, tak se si právě musím všechno nejlepší k narozeninám, teď určitě sedíš uprostřed... Smaž to. Uprostřed skupiny lidí. Nechtěla jsem říct, sedíš na narozeninový party, určitě je velká. Asi. Co jsem viděla, že jo, z fotky z těch vašich předchozích oslav. Tak je velká a určitě v kostýmech, tak si to pořádně užij. A hlavně tě vítám do klubu 30. Já už tam teda bohužel nejsem 2 měsíce. Keci. Takže se tam nepotkáme, ale Janí, čekají tě tam velké věci. Čekají tě tam děti, potkáš se tam se svýma dětma určitě, si myslím. Cože? Můžeš se smět, tak jsem asi vtipná, no. A já se bála, že nebudu vtipná. No, jaký tam čekají děti? No její děti. No jo, takhle si nerodě. No jasně, a hodně lásky, ať tam prožíváš hodně lásky. Je to hezký čas, člověk trošičku malinko vyzraje a už to zase bere ten život jinak. To jsem nějak rozpovídala. No, ale je to hezký. No. Taky zamávej. A prostě, ať jsi hodně šťastná a co bych tě ještě tak popřála. V klubu 40 se taky neuvidíme, tak prostě furt pijíme, tak každopádně mě se tam hezky, já tě zase poreferuju, jak bylo v klubu 40. Ahoj, užij si oslavu. Tak Zizi, čau. Co bys popřál Janíně k 30. narozeninám? Ahoj, Janí. 30. Sladkých 30. Já jsem měl připravený 30 přání. 30 vět. Ke 30 přáním. 30 narozeninám. Já jsem to skrouhnul, takže... Já jsem to všechno zapomněl. 30 stránek to bylo napsané. Těch 30. To je moc v pořádku, no. A taky jsem hlavně chtěl využít té příležitosti, že mě tady kokotec natáčí a rejža. Ahoj. Všechno lepší, Ani. Máme nový auto, podívej se, no. Jo, má to tady pěkně posraný. Počkej, nový auto a hned je posraný, kdo to poslal, teda kdo to poslal, kdo to měl, tyhle. Už to posraný, tyhle. To nenatáčí teďka, to do přání nepatří, ale to je hovno. To je hovno, no. Ale tak se na to teďka vyser, na to hovno a popřeji těm narozeninám, kvůli tomu tady jsme. Jo, ty narozeky.
Aspoň to jedno z těch 30 přání. Janilko, nevěř nikomu, komu je na 30, to je důležitý, takže už ani sobě nevěř. Kotíkovi nevěř, Honzíkovi nevěř, mně můžeš jako, já jsem takový důvěryhodnej. A jinak prostě, hele, 30, moje oblíbené přání k 30. Je to jako vyčurat si do bazénu. Když budeš mít kliku, nikdo si toho nevšimne. No, helejte vy dva. Tak Janě budete přát narozeninám, já se jenom zeptám, protože vy moc dlouho neznáte, a na vás taky ne. Jak jste se seznámili, nebo se s ní znáte? No, my se s ním moc dlouho neznáme, vej. No, já se s ní jako vůbec dlouho neznám. Asi 3 týdny my se s ním známe. To je deal, hele. To je asi 3 týdny. No, dobře, Ne, tak. to je měsíc a půl, dobře. To je asi 3 týdny. Dobrý, jak co jí popřejete? Má 30. No, tak to by svých. Tak jsme si říkali, že to budu říkat já, ne? Ne, já to řeknu. Prosím tě, jako, já mluvím milý, prostě my jsme se nedomluvili. Domluvili jsme se na tom, že to řeknu já. Čísla, jako, já to řeknu, já mám lepší mluvení slovo. Tak to řekněte. Tak jako je to Já mám Janičce, lepší, a já jí stále, tak já znám Honzíka díl. oba dva. Honzíka díl, Honzík je můj kamarád, takže to Řekněte to oba. všechno nejlepší, Jani. No, vidíte. Stejně jsem měl říct já, prosím tě. My jsme se prostě ale dohodli na tom, že to prostě řeknu já teď, Janě. Fakt to nemá obdoby. Cože? 30? 30 a 50 kilo? Možná 53, já jsem to jenom plácnul, já nevím, fakt. To si děláš legraci, ne? 30, jo. No, tak jí musíš taky něco popřejít, jo. A co jí mám jako přát, když má asi všechno? No, všechno nemá. Nemá třeba například tvoje veliký srdce. No tak v tom případě, Janí, ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně zdraví, lásky, pohody, klidu a pa. Zní tak jako dobrý, jo. Dobrý, super, jsme to nahráli, ale mě by tak zajímalo jen tak mimochodem, jo. Jako já už nenatáčíme, už vidíš, kameru mám dole v ruce, nic neřekl. Ale ta Janina, co? Líbila se ti, když tady fakt byla? Jako fakt, jako kůžet, ne? Já ti líbila, ty vole, to znáš, ne? Ale Lásky kudrnatý, ty vole. Veď, dobrá. A šel bys do ní, kdyby Honza jako do ní nešel první? Šel. Ty vole, šel bys do ní. A ty vole, nekecej. Já bych třeba šel. To už je dávno všecko, ne? Ty vole, ale To ještě nebylo 30, ty vole. jo, to je pravda. Teďka už bych taky nešel, už je 30, to je na hovno. To víš, ty vole, už to letí. No, až to tam budeš, to tam posílat, tak přeji Sára a Kristýnka, jako to je důležitý, jo. Jo, ty jsi vlastně ženatý. No to já taky, no. Těžký, jako přemýšlet o tom, jestli se líbila nebo nelíbila. A těch bylo, ty vole, jako. Těch A bylo, ty ty. vlastně to víš, ty vole. Já si Hlavně ať se vzpomínám. neostřívá. A po těch 30 ty holky začnou šílet, ty vole. Zkracují to všechno. Všechno, no. Přestává bavit, vole, no. No, to je piču, ta piču. No. A nic A nemaka. Co oni jako, co Honzík vymyslel pro ní? To vůbec Něco nevím. vtipnýho? To vůbec nevím, co on říkal vymyslel. Nevím. Já mám tady nějaké. Jenom tohle ty přání, to No, jak si ti přání, to už je. nikdo nenapadlo. No, ne, nic jako takového, víš co, to je to debil, ty vole. A tak, opravdu. Opravdu to je trapný, tyhle všechno. Všechno je dotrapný. Nic, hele, tak jsme popřáli, on bude myslet, že ho všichni máme rádi, ty vole, že jo, a že jako mu to děláme. Já bych jen poslal třeba nějaký půdět nebo něco takového, ale ty tohle to je trapárna, no. Ale tak jako víš co chtěl to, tak to má. Ale víš co, ty vole, on je ujetej, ne, umělec, ty vole. Co bys si chtěl, ty vole. On ty s tím Božkem Čípkem, ty vole, ty jsi taky takovej Ty dobrý. vole, já jsem originál, ty vole, víš. No, tak dobře, no, ty vole. Dobrý, ale nic, jdem, já tebe nás nemám vyrazit. Telefon, sorry. Ale, měj se, čau. Mámo, kde byla? No, není čas, já vím, že není čas. Jo, hele, tak doufám, že se ti to všechno líbilo. Janíku, já ti taky popřeju k narozeninám, všechno nejlepší k těm 30. Koska je zatím v tomhle stavu, já vím. Chtěl jsem to dát celý, bohužel mi to nevyšlo. Takže, až se uvidíme, tak ti popřeju ještě líp, zatím všechny potřebuji a vracím slovo zpět do Británie. Ahoj, měj se. Naprosím tě, tati. Promiň, Janínko, já ti chci popřát taky všechno nejlepší k narozeninám. Papa. Tak už jsem to složil pro tebe, jo. Já jsem potřeboval jenom minutu, víc ne, a je to hotový. Takže Jani, všechno nejlepší k narozeninám, ještě jednou, uživý oslavu. Božku, ty se znáš rozhodový. Opravdu jsem se hodně pobavil. Snad jen možná dodat, že jinak teda vlastně já tady mám napsané úplně co jiného, ale já jsem trošku vadil od vody. Nicméně chceme upozornit, že ten vtipný pán ve švírovém sáčku s omšelou kravatkou je marketingový ředitel Subaru Česká republika, pan Zdeněk Zikmund, a my mu za to opravdu děkujeme, že jste na nás udělal čas. Děkujeme, Zdenku, díky. Děkujeme, Zdenku.